Pak to tady máme. Maštovka. A už nesedí na vejcích, ale zdá se, že tam má malý bobky už. Asi se nás trošičku bojí. No jo, holka malá. Jak napovídá datum, 4. července, to znamená konečně začaly prázdniny. Hurá! Jsme na zahradě, kde se zrovna chystá slavnostní táborák. Slavnostní táborák, protože naše nájemnice Tereza dneska slaví narozeniny. Kolik má Tereza roku? Tak 9 roku jsme se dověděli. V pozadí vidíme stát stan. Žádnej nemám. Jeden rovna. Tak uvidíme, jestli to chytne táborníkům hned na první sirku. Musíme ohlídnout ten stan. Puste mě do stanu, děcka. Šup, puste mě, Jano. Bu, tady je tma. Takže musíme si to zavřít, víš? Král karet. Pojďte sem a budem chtít. Hej, dej mi na chlasta. Ukaž to do kamery a hej, dej mi na chlasta. Hej, už jenom jeden. Já jsem měla ani kapku. Hlavně mi nešlápni. Tak v tom stanu ti, Lukáši, nekopej se. Ty nekopej, nekopej. To tady rozlila. Bude po těch byl výjimečný, krásný den. Mezi všemi krásnými letními dny. Báječné prostředí pro událost, které se tehdy udály. Šplhala na ní. Pozor, Gájo. Kočkou micku. Dokonce i ve svátečních, jak je vždy. Hlavně se lišila od ostatních děvčátek. Nelezou po stromě. Padej, strašidlo. Teda těch děcek tady je, to ani nespočítám. Zdá se, že nejhodnější je Danek. Danek se houpá. Tak Dre nám něco ukazuje, chce se něčím pochlubit. Co pak to má na čele? Kde pak si spadnul? Na schodách doma. Na schodech doma? No to je hrozné. A Vlastík veze? Kolca se dřevem na oheň. Jo, tak tady vidíme rvačku, ohoupačku. Koncu se mi to rymuje. Janico, počkej, tak Janico. A děcko se nemůžou dohodnout, kdo se bude teď houpat. Janico, teď jdu Jaza. Pozorte, Mašinka už chce všichni pryč. A my už čekáme jenom na ní. Tereska musí zapálit oheň. Tereska. Ano, čekáme na oslavenkyni. Oslavenec zapaluje oheň. Letní hrádky na zahradě. Pokusíme se všechny ty návštěvníky spočítat. Tady jsou 2, Tereza 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Na stromě je Jana 11. 12. A na samém vršičku je Danek. Je Danek, ten je jako 12. Ano, je tam. A teď mnozí přemýšlí, jak se dostanou dolů. A už tam nelos. Takový malý pišišvor a leze. Sedni. Kajo, co to máš? A co to je žofinka? To je nějaký krysát? To není krysátko. Ne, to je Fredka. Krysa krysonová. To je krysa červená. Něco zhodit. Nemačkejte, jo? Nemačka a on nemačka, ty už stejně mačkáš. Takže Fredka žofinka. Nemačka. Au. Ukaž mi hlavičku. Lukáši, to je tvoje žofinka. Počkej, to dostala snad Tereska k narozeninám, nedostala ji k narozeninám. My ji máme dohromady. Tereska je tu stranu narozeninám. Tak už je odnes. Tak a je to tady. Oheň je zapálen. A první nedočkavci již opikají. Co to opikají? Pekáčky. Já myslel, že ježka. Je tam. To je had nebo hadice, Gajo? Ukaž mi hlavičku. No fakt. Je živej nebo vycpanej? Živej. Tak. Krmě už je hotová. Kdo se to tam živí? Plastik? S tankem. Davidku, neboj se. Já vás Gajo, podej nějaký on nepůjde, on nepůjde ani na zahradě. Výletiště na zahradě. Když si ho vlastně vychováš jako ve vandě doma. Tak tady. Kdybychom si dali ty vaše pěně, Tady to frčí už, jak vidím. kdybychom si trošku ty zoubky obrali. Terčo, přilož. Terko, přilož. Hele, ty jsi oslavenkyně, tak se u nás trošku starý, jo? Prosím tě. To víš co, Terko? Co? Přilo. Jak se to dělá? A pak jak se to dělá, co to je? Daj tam ruku dolů. Ne, někde se mu válí. Já jsem podíval na koně a musím na to sem, ne? Tam jsou. By nevydržel. To je špekáčku. Ne, já ti opíkám. Mám než to více ani brada. Tak Kaja už se taky krmí. Kajo, dobrý je to? Janečku, pojďte do toho ohně. Tak slavnostní večeře. Dětka, či to je panenka tady ta? Moje. Tady bude tatínek vedle tebe. Tady všude slavnostní večeře probíhá. Děcka se krmí. Čum, jaký mám ruce. Nebudu čumět, budu se dívat. Tak jo, tak se podívej. Nemůj. Tam jsou úplně jiné. Tak jo.